Dobrý den, dámy a pánové, dneska tady hrajeme Pity a jdeme se rozehrát. Máme tu brutálního nejoutubera Tryhard Unreal. Ano, on už je rozehraný, já vůbec. Teprve teďka se tu rozehrávám. No zase tak na takový nejetárný půl, OK. Ok, lidi, já se teďka rozhrávám. Já jsem úplnej bot, jinak bych tě zabil. Co? Kámo, tak ty jsi mega dobrý. Slušně, ale tak schválně lidi, jestli jste viděli, že jsem mu dal hit nebo headshot, protože já jsem to třeba neviděl. To byl headshot, máš? No, měl by to být, jinak ne, možná, mohl by to být do těla. Já ti dal na poprvé za 90. Já mám přesně jedno, Mám Krása. Já teď, kdybych ti dal headshot, tak mám nejvíc. Já musím mnou koupit, já to nemůžu. No lidi, moc se mi nedaří na rozehrávky. Zabírám pití! No a já jsem nezabral. No já jsem pušky to byl ty, nebo já? Co? Já mě střelil a teď nevím, jestli to byl nebo já. To jsem byl já, kámo. Co to je, kámo? Já mám lagy, kámo. Já taky. Mám strašně lagy. Hej, na kolika ti hráš na PSkách? 120. Mně to krásně jede, jen občas prostě se... Nekam. Co to mám za aim? Kámo, já mám nejlepší brokovnici. A já mám nejhorší aim. Jo? Tak to moje brokovnice je úplně nejlepší. Tak jsem se mohl mysnout, já jsem ani nevystřelil, kámo. Mě tam myš nevstřílí normálně. Tak pojď. Aha. Ale těsně. No jako jo. No lidi, můj aim, když nejsem rozehraný. Kam já nemám? Co, kámo? Tak to je, kámo. Já říkám, já jsem úplnej alkan z téhle. No jako zase takový alkan nejsi, Ale jo. Alkanem. Alkanem. Hej, ale jako na to, že víš, ale na to, že víš, jak vypadám, tak je to taková olka. Ty. Teď je potřebuji vyjít. To je jak ne... Aha. OK, miníčka na opravdu. Kámo, ne. Ty si dáš miníčka. Ne, já nemám. Dobrý. Já mám 100 na... Aha, no. Kámo, mám 37 HP, kámo. Jestli mě dáš snipe, kámo, tak... Počkej, no zkouš. No way! Tak to byl... Hej, to byl headshot. Ne. Ale kdyby bylo to... Tak to je mega... Tak to je mega lucky. Já to takhle dělám skoro. OK. Oh, shit! Kámo, to byl headshot. Jo, to byl headshot. Oh my god, kolik máš killů? 8. Já 4. No way. Já první střelu vždycky mysnu, ale tu druhou...
Hej, kam já se začínám snažit, jo? No tak se snaž. Ty krás, tak si sem dát normálně. No tak. No já a Náďa. Jo, ty a Náďa. Koukni na Alkan a pochopíš. Kam doslova jsem tak... Tak to je velký rozdíl. Já jsem tak 10krát horší jak Alkan. Tak já a ty, ne. tak to je velký rozdíl. No. A ten rozdíl je, že ty edituješ Gčkem a já edituju Fkem, no. Mně to prostě lidi tak dobře dělají. Já to říkám, já to chápu. A tak Mně se to třeba... je ty a Sniperka a já a Mamutka. No kámo, já a Mamutka. Kámo, no to já a Sniperka, já nemám rád Mamutku, ale i to... Já miluju Mamutku. Král, já jsem s ní úplně... Já mám přesně jedno, kámo, já mám úplně... Yes, dík, že jsi mi to poradil, že máš jedno. Kámo, já se ještě napiju. Tak se napij. Oh, good. Hej, a to ještě moc nejsem rozehraný, jo. Kam to zapil, nevím, před 14 minutama. To zapil asi teď. V té době, co to natáčím, jsem to zapil. Hej Honzo, myslíš si, že Bčko nás rozdrtí v minifotbalu? Podle mě mi vás rozdrtí. A to bych úplně nevsázel, kámo. My jsme... Co to bylo? To bylo jako co? Doslova já ani neviděl ten hit. Já viděl všechno, dostal brutální. Za kolik je Mamutka? Dvojka. Točí. To jak nebyl? Ty kdyby ti dal hečet. Jak jsem to mohl myslet? Kámo, já nemám. Kámo, normálně, já už bych ti dal asi 5 headshotů. Já prostě nemám aim. To kolik jsi měl? Hodně málo. Doslova ty jsi měl, nevím, 99 plus 90. Kolik to je? Já neumím matiku. Jedno. To jsi měl jedno, no. Tak to jsem pěkně... Kámo, tak jsi dostal. Ne, kámo, já myslím, že mě když snipou. Kámo, ty normálně si dál, kámo, vždycky, když mě souhlas, tak já ti vždycky dám hit, kámo. To je sniperkou. Kámo. Dobrý. Mám dost coinů, mám něco koupit. Na 30, kámo. Kolik máš? Já? Kolik máš kilů? 55. Ty máš 55 kilů. Ne, 11. Já 6, kámo. Ještě mě chybí 5, já tě potřebuju dohnat. To mě nenecháš přijít Mamutku. To jak? Doslova jsem to tam postavil. A jo, tam nešlo stavět, no nic. Ne. Mámo, já myslím úplně nejlepší skvělý a já myslím. Kámo, kolik jsi měl? Měl jedno. Doslova ty máš cheaty. Hej, ty jsi Nebo měl co? strašně jedno. A ti dal jako... Kámo,
kámo, tak nepoužívej tuhle srabáckou broku, kámo. Já vím, jak se jmenuje. Jo, vím, kámo, se jdu také vzít. A jak? Yes. Jak? Počkej. Ne, teď nevím, kámo. Já ti ji řeknu, hele. Jo, dobrý, mám ju, nepotřebuju. Tak já ti tam, kdyby se trefil. OK, měním názor na tuhle broku. Je hodně dobrá. Ty kámo, no tak to ne. To je konec. No nic. Kámo, jak to, že máš jako ještě shieldy? Já mám 49. Hápek? Ty krásy. Já mám 73. Teďka mám hodně. Kolik? 33. Kámo, kdyby měl nějak 40. Já měl 70. A ti dal za 45. Já si tak říkám, že dostaneš hlavu. What the hell? To nebylo. Ne, ale kámo, fotbal. Všechno zabít. Kámo, mám 57 hápek. Kámo, já jsem jenom netrefil. Můj aim je úplná hrozba. Dělej, já nemám přebyta vůbec. Kámo, a prý, že nemáš přebyto. Ale přebyl. Kámo. Počkej, tak já si vezmu tohle. No, to ne. A tady tuhle broku, ta je za mě mega dobrá. No tak kde seš, kámo? To jako kde seš? Tady. Podkopáno? Oj. Burrito bandito. Co, kámo? Ty cheater! No lidi, tohle jsem měla se sniperky. Je mi líto krásná. Ale současná. Je to bohužel, je to hrozná ježičko. Boom, není hlava. Editní to. A dostal. Kámo, já ti říkám, že já si koupím mytickou havloku, kámo, dostaneš ji. Já mám 80 coinů. Já mám 45. Kolik máš tu? 9. No a... Ale jo. Burrito bandito. Já si vezmu na sebe tu mytickou havloku. Tak si ber. No nakonec dostaneš bídy tak. Pšt, lidi.
Kondeslova, já tě slyším. Uchaděl, kam to dává za 20. Tak prosím. Nice, kámo, tak jsem ještě dokonce... Ne. Já jsem, kámo, to projel opět. Kde seš? To bylo brutálně. Zábavičko. Ty krásu, já to ty krás, tak já vám hodím málo. Já to nesnáším toto. Ne, lám se srandu, úplně miluji, když jenom, že tady ten tryhard andělky nebyl. Co děláš? Respawn jsem se. Já dostal 5 coinů. No nic. Takže mám zase 80. A teď si bereme moji oblíbenou. Kolik stojí? 40 coinů, dobré. Mám mytickou mamutku. A seš dead. Kde seš? Kámo, kdyby existovala mytická sniperka, čím trpěl. Teď se dějem, jak jsi mi nedal Ena cosa suenara. El. Bum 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 bum. Scooby-Doo papa. Kyselý bonbon. Prosím, kam, tak teďka budu pařit, kam mě už tečou sliny jak blázen. Kráso, fuj. To je tak kyselý, ale jde to. Co, nesmí měla. Kámo, doslova jsem ti dal 102 a vyskočil jsem, jak? L, bum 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 bum. Teda? Scooby-Doo papa. Ne, kámo. L, bum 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 bum. Teď chci dát, kámo, mamutkou. Pojď sem, kámo. No tak ne, bohužel. Kámo, já jsem omylem. OK, teďka jdu pořádně velký. Hej, jak hodnotíš můj skin z 10? Jako moc se mi nelíbí, ale je hustý. Takže asi nějakých 8. 8 z 10, jo. Ne, A co ty dvě? No, já bych dal asi 7. Kámo, proč? Proč se tam nemůžu postavit schody? Já se chce brečet. Najdem se. Kde seš? Kde seš? Pojď sem. Ok, ty je skvělá. Ok. Ty je skvělá. Kam to sniperka strašně padá. To má brutální. Si říkám, že bych si měla asi účastnit 90. Kámo,
sbírat tady ty tvoje věžičky. Kámo! Normálně to má jedno. Jaký věžičky, kámo. Tady ty tvoje kury. Bombardíro krokodýla. Já ty přebím, kámo. Ok, jdu se začít snažit. Sausage. Ty brutálně kámo, to je hard, dokonce kámo. Já všechno dělám palcem, já dělám 90 palcem. Já stavím prostě jenom palcem. Já taky. Aha, kámo, to je. Hej, ale obzvlášť, když se ještě díváš jenom na ten kout. Hej, co máš nastavený na buildění? Na buildění? Z, X, C, V. Aha. Ty? Nechci říkat. Řekni. No normálně na tlačítkách na myši to mám nastavený. Ty máš na myši, počkej, já to zkusím taky. Ty krása, já mám blbou myšku na tohle. Já mám strašně blbou myšku na tohle. Ne, kámo. Ne, já mám jedno. Já mám ne, kámo. Jakože ne vše. No, kolik ty měl jsem 64. 68. Ty jsi mě dala jako 68. To cheater. Kámo, tak co mám říkat? Cheater. Dáš? Prosím. Nedám. Batěm. No nic, bro. Oh yeah. Musíš se prostě vyfarmit. Ne. Uděláme jednoduše tohle. Hop. A bop. Bop. Bohužel. No. No, policia, no. No way. Hodně Ne. Já mám 49 kámo, takže pro tebe mám prakticky jedno. Já mám ještě méně. Kolik? 38. Já mám přesně jedno, kámo, já už mám asi podívat, kolikrát, to je přesně jedno. Tak schválně lidi, napište koment, kolik jsem měl, je přesně jedno. Napište koment, kolikrát jsem to měl. A jdeme si pořádně zakrát. Ej lidi, teďka si koupíme brutální shotgun. Je fakt dobrá, miluji. No, já potřebuju taky. Hej, dáš mi 60 coinů, nebo to, co ti zbyde, protože já potřebuju na moji pumpu. Zbyde mi 50. Tak to se mi bude hodit, prosím. Dáš? Děkuji. Si dodat respawn. Už ti za tohle už ti nikdy nedám. Proč? Ale ty jsi mě chtěl zabít a to se nedělá.
Protože ty jsi mě zabíjel dřív. Já, že jo. Tady jsou dobré zbraně. Nepotřebuju ty coiny. Víš, že tu všichni do tebe budou myslet, že ty špatný. Ale to vážně, kamo, nepotřebuju ty coiny doslova. Ty jsi si jenom prostě vyžebral. Ne, nevyžibral, chtěl jsem to shotgunu, ale když se odemčelo tohle, tak neodolám. No tak to má. Exotická tahle, kamo, nevím, jak se jmenuje. Nepřikázal. No way, no way, no way. Okay. Come on. Neříkám, že je špatná, ale kámo, normálně, kámo, to jsou 3 náboje. 3 náboje, kámo, jak to, že tam mytická má jenom 3 a legendární 2? Kamo, já se jdu vyměnit. Hej, kámo, no nic. Kámo, já se divím, jak zvládám dokonce takhle hýbat rychle s tou myší. Já si teď beru moji nejoblíbenější dropu. Hej, čekej. Já si jenom zajdu. Je dobrý, jsem tady. Hej, kolik máš kilů? 25. 21. Kamu, potřebuji ještě 3 kil. Hej, kamo. Tebe to vůbec nenapadlo, aha. Víš, co tebe vůbec nenapadlo? No, Stůj a dívej. no. Aha. Kdybych ti dal hit. Oni invite borec. Jaký? A Mark teda. No way. Já mám 70, kamo, 9 HP. Já mám 60. Hej, čekej. Já si potřebuju dát avaj, on mě pořád invituje. Kamo. Tak mu to přijme. Ok, čekej. No nic. Ok, já mu to přijmu. Já mu pošlu. No. Dobrý. Počkejte, je on? No, čau, asi. Čau, Čau. já teďka natáčím video. Jo. My natáčíme pity. Hrám pity. Bych mu dával No kamo, ty mě dáváš takový extrémní hejkaty. Ty mě dáváš doslova i ve vzduchu. já mu dám taky bez. Nevím, jestli jsem to natáčel, ale fakt to bylo masové. My message. Oh, ok. Já mu pošlem video, no. Najde. Co to? Ok, hej, lívnem to pro Marka. Já si to dologu. Hej, ale hej, už nic nepouštíte na YouTube, bude copyright. No lidi, tímhle video končí, tak čus.